si mění pozice. Šapovalivová zkouší střílet a je to gól! Adéla Šapovalivová střílí kontaktní gól. Češky snižují na 1-2 před koncem druhé třetiny a to je důležitý psychologický moment. Skvělý. Akorát, když Adéla přijížděli, měnili si tam ty pozice, jak jsem si říkala, že to teď zkusí z jiný pozice než z toho pravého kruhu a vyšlo to. A teď určitě důležitá práce Adély Fromové před brankářkou. Ta podle mě neviděla nic. A celkově pohyb těch našich hráček, jak se tam vyměnili. Tak obě Adély teď povečeřeli, Adéla Fromová tam skvělým způsobem stínila a Adéla Šapovalivová, která začíná s hokejem v týmu Berounští medvědi, prostřelila všechno.